Sorry, já ji vůbec neviděl, ty vole. V kolika oknech vidíte motorku? Tolikrát řekněte, hele motorka. Hele motorka. Hele, motorka. Mě by jenom zajímalo, co to znamená. Motorkářů v Česku přibývá. Ale pořád jsme si na ně nezvykli. Chceme řidiče v té kampani naučit, aby více a lépe vnímali motorky v provozu. Hele, motorka. Hele, motorka. Hele, motorka. Nová kampaň od BESIPu a České asociace pojišťoven cílí na vědomou změnu myšlení při jízdě. Tak když uvidíte motorku, tak si řekněte, hele, motorka.